Well, it's really great to see you again. I was here last August and there was only about 400 or 500 people here when I was here last August. Je to krásný, že se s vámi vidím znova. Byl jsem tady loni v říjnu a tenkrát vás bylo, tak počítám 400, možná 500. Is there anybody at the meeting that I was here in August? Je tady někdo z toho meetingu, kde jsme se sešli minulé v říjnu? Only the strong survive after a meeting when I finish. Takže já vám to řeknu takhle, jenom ty nejsilnější vydržej po mým meetingu. But the ones that survive, ale ty, kteří to přežijou, the ones that survive get rich. Ty, kteří to přežijou, tak ty budou hodně bohatí. Hey, all right. What we want to do this afternoon is to tell you how excited we are about being here and about you being in the business, in the Amway business. Co bychom vám chtěli říct dneska odpoledne, že jsme strašně rádi, že my jsme tady a chtěli bychom vám říct, jak rádi vidíme, že vy jste vstoupili do našeho biznesu. We realize that most of you have no idea how big your future is going to be financially. My si taky uvědomujeme, že spousta z vás vůbec neví, jaká vás čeká budoucnost, co se týče financí. And you, in 1 year, did what it took Sulin and I 3 years to do in numbers in the business. A vaše skupina má tolik lidí, co nám ze Sulin trvalo udělat 3 roky. And we grew fast. A to nám říkali, že naše skupina roste rychle. We were one of the fastest growing distributors that had ever gotten in the Amway business in 1971. My jsme byli jedni z nejrychleji rostoucích skupin, který vůbec do biznesu vstoupili v roce 71. Because when we got into business in 1971, there was no system. Protože když jsme vstoupili do biznesu v roce 71, tak neexistoval žádný systém. And it was up to us to help Dexter Yeager and along with Don King to help Dexter Yeager build a system. A bylo tenkrát na nás, aby jsme pomáhali my a Don King Dexteru Yeagerovi dát dohromady systém. And Dexter Yeager has built the largest business in the world of Amway. A Dexter Yeager vybudoval největší biznis vůbec Amway na světě. Now our organization is the biggest group in Dexter Yeager's group. A naše skupina je ta největší skupina pod Dexterem Yeagerem. And we did 1/3 of Dexter's business last year. A my jsme udělali 1/3 Dexterového obratu loňský rok. The business that Sulin and I started 24 years ago, ten business, se kterým jsme začali před 24 lety, with just a few people, to bylo tenkrát jenom pár lidí. And the first month in the business we hit 18%. A první měsíc biznise jsme měli 18%. And from that business till today, a od toho biznesu do dneška, we did over $500 million in business last year. Jsme se dostali na loňský obrat $500 milionů. Would you like to have a business like that? Je tady někdo z vás, kdo by chtěl mít nějaký takovýhle business? Okay. If you would just have a business, a little part of that, you would become very wealthy. I kdybyste měli business, který by byl jenom taková malinká část toho, o čem jsem mluvil, tak byste byli hrozně bohatí. Because we today make a lot of money in the business. Protože my dneska vyděláváme hodně peněz v našem biznise. And I hear people come to me today and say, Rick, I wish I would have gotten in when you did. A dneska za mnou chodí lidi a říkají, Ricku, já bych si tak přál, abych vstoupil do Amway, když ty jsi vstupoval. I wish I would have gotten into business when Don King did. A nebo já si přeju, abych vstupoval do biznesu, kdy Don King do něj vstoupil. And do you know what Don King and I tell those people? Víte, co já a Don King říkáme většině lidí? We tell them the same thing that you're going to tell your people 10 years from now. My jim říkáme stejnou věc, kterou budete říkat vy za 10 let těm svým lidem. If you would have gotten in when we did, you would have quit. Pokud ty bys si do toho biznesu vstoupil s náma, tak už bys toho dávno nechal. Most people who get in the business in the early days do not see the vision. Většina lidí, kteří vstupují do biznesu úplně na začátku, jako vy, tak nejsou schopni vidět ten obrázek do budoucna. They don't see the possibilities out there. Oni nevidějí ty možnosti do budoucna.
And what we want to do today is help you see just a little bit more possibility. A co my chceme dneska udělat, je ukázat vám trošku víc těch možností. And after years of being in the business, po spoustě letech, kdy jsme byli my v biznise, we now have a system that new people can come in the business and accomplish in 1 year what it took us 3 to 5 years to do. Takže máme dneska systém, že když lidi vstoupí do biznesu, jsou schopní během 1 roku udělat tolik, co nám trvalo 3 až 5 let. And one of the first things that you have to learn about this business is that it's different than anything you've ever been in before in your life. A jedna věc, kterou si musíte uvědomit o našem biznise, že to je něco úplně jiného, než čím jste se kdykoliv v životě setkali. Now, a lot of people that get in the business don't make a lot of money in the business and they quit. Hodně lidí, kteří do biznisu vstoupí, tak toho nechají, protože nevydělávají moc peněz. There have been a lot of people this past year that got into the business here in the Czech Republic and they're not in today. A bylo hodně lidí, kteří vstoupili do biznisu v Čechách, ale dneska tady nejsou. Now, why is it that you are here and they are not? Tak proč to tak je, že vy jste tady a oni ne? Why is it that you are building the business and they quit? Proč zrovna vy budujete tenhle biznis a oni toho nechali? There has to be some difference between you and them. Tady musí být nějaký rozdíl mezi váma a těma ostatníma. Not everybody that gets in the business is willing to work. Ne každý, kdo vstoupí do našeho biznisu, je ochoten pracovat. Not everyone that gets in the business has a dream. Ne každý, který vstoupí do biznisu, má sen. Some people get in the business and think just by signing up that they're going to make money. Někdo si myslí, že když vstoupí do biznisu a jenom podepíše smlouvu, takže bude vydělávat peníze. Some people think that when they get in, that you as their upline are going to come and sponsor everybody for them. Někdo třeba si myslí, že když vstoupí do biznisu, tak vy jako jeho upline budete mu sponzorovat spoustu lidí. And then when the work comes, they quit. A pak, když přijde čas na práci, tak toho nechají. How many of you has had someone get in the business and when they had to work, they stopped? Kdo z vás měl někoho ve skupině, když vstoupil, tak měl zájem a potom, když přišel zase na práci, tak toho nechal? If you haven't had someone do that yet, you haven't sponsored enough people. Pokud je tady někdo z vás, kdo nikoho takového neměl, tak to je důkaz toho, že jste ještě nezasponzorovali dostatečné množství lidí. So one of the first things that you learn in this business is that to make it work, you have to work. Takže jedna z prvních věcí, kterou se budete muset naučit u nás v biznise, že pokud chcete vydělávat peníze, budete muset pracovat. There are many people even back in the United States that do not understand that concept. Je hodně lidí dokonce i v USA, kteří nepochopili ten koncept. And that concept means that you have to help people and not expect something in return. A ten důvod je, že musíte být ochotní pomáhat lidem a neočekávat okamžitou odplatu. The reason that we are here is to help this organization do what we can to help Don King's organization. Ten důvod, proč jsme tady, je udělat maximum, co můžeme pro organizaci Dona Kinga. To help our son David, who is our second generation building the business. Aby jsme pomohli našemu synovi Davidovi, který je vlastně druhá generace biznisová naší rodiny. Who's Roman and Kimberly sponsor. David je sponzorem Romana a Kimberly. And we came, and I came last year because of a commitment that I made to them. A já jsem přijal loni kvůli závazku, který jsem udělal vůči nim. And my commitment was this, that if you guys are serious and are willing to build the business and do the work, I'll come. A já jsem jim tenkrát říkal, pokud vy berete ten biznis vážně, budete ochotní investovat práci, tak já přijedu. And one of the first things that you learn in this business is that when people are committed to it, you help them. A jedna z prvních věcí, kterou se budete učit v našem biznise, pokud někdo je zavázaný v svoji práci, tak vy jim musíte pomáhat. You're not going to get paid for that now. Vy za to nedostanete zaplaceno teď. It may be 6 months from now. Možná dostanete zaplaceno až za 6 měsíců. It could be 2 months from now. Možná za 2 měsíce. But it could be 5 years. A taky to může být až za 5 let.
Here's my question. Tady je moje otázka. Are you willing to stick with it for yourself until it works? Jste ochotný v tomto biznise být a vytrvat, dokud nezačne fungovat pro vás? Well, I've got to tell you, you're at the right place at the right time with the right people. Musím vám říct, že jste na tom správném místě ve správnou dobu a s těma správnýma lidma. And we want you to believe that. A chceme, abyste tomu věřili. This afternoon, I want to talk to you about how to build the business to Emerald. Dneska odpoledne s váma chci mluvit, jak můžete vybudovat svůj biznis ke smaragdu. So let's explain just a little bit about what Emerald is. Takže pojďme si tak trochu říct, co to je emerald. Smaragd. An emerald income Smaragdový příjem would be about... Ten bude přibližně 150 000 korun. How many of you in here make less than 100,000 crowns a year? Kdo z vás tady vydělává míň než 100 000 korun ročně? How would you like to make 100,000 crowns a month? Jak by se vám líbilo vydělávat 100 000 měsíčně? An emerald in the business Smaragd v našem biznise will make as much in a month as you make in a year at work. Vydělá za měsíc tolik, co vy za celý rok v práci. After 18 months of being in the business, Po 18 měsících v biznise we were emeralds with 5 directs. jsme byli smaragdi, kteří měli 5 direktů. I was making each month as much as I used to make in a year teaching school. Já jsem každý měsíc vydělal tolik, co za celý rok učení ve škole. Can you do that, make that much money doing anything else? Můžete vy vydělat tolik peněz, když budete dělat něco jiného? Does that get you excited? Není to pro vás vzrušující? Does that get you fired up? Myslíte si, že vás tohleto může zapálit? To think Jenom si uvědomit, that in your family, že ve vaší rodině you're going to be the wealthiest person in your family. vy budete ten nejbohatší člověk ve vaší rodině. Now, what I would like to talk about is a mistake that we made early in the business. O čem bych chtěl mluvit je chyba, kterou děláme na začátku biznisu. What happened to us early in the business was that we sponsored some people when we first got in. Co jsme udělali, když jsme vstoupili do biznisu, tak jsme zasponzorovali pár lidí, hned tak jsme do toho vstoupili. And then we stopped personally sponsoring for a while. A pak jsme přestali lidi osobně sponzorovat. And we worked with the people that we had sponsored. A pracovali jsme s těma lidma, který jsme zasponzorovali. And in 18 months we had personally built 5 direct distributors. A za 18 měsíců jsme vybudovali osobně sponzorovaných 5 přímých distributorů. And we had 20 direct distributors down in the organization. A v hloubce jsme měli další 20 přímých distributorů. But we hit a point in the business that we did not break a new direct for over a year. Ale pak přišla doba, kdy jsme za další rok neměli žádného nového direkta. And during that time I went to Dexter and I said, Dexter, what am I doing wrong? Ale během té doby já jsem šel za Dextrem Jägerem a ptal jsem se ho, Dextre, co dělám špatně? And Dexter looked at my group. Ale Dexter se podíval na moji skupinu. And he said, Rick, you didn't sponsor enough people personally. A říkal mi, Ricku, ty jsi nezasponzoroval dostatečné množství lidí osobně. What had happened was this. Co se stalo, bylo tohle. We had personally sponsored into the business Osobně jsme sponzorovali v biznise 5 people who had gone direct. 5 lidí, ze kterých se stali direkti. And when I talk about going direct and sponsoring someone that goes direct, Když mluvím o tom, že zasponzoruji někoho, kdo bude direkt, many times people only picture sponsoring one person. hodněkrát si lidi pod tímhle výrazem představí zasponzorovat jednoho člověka. And I talked to Roman and Kimberly about this early as they got started in the business. A já jsem o tomhle mluvil taky s Romanem a s Kimberly, když začínali oni v jejich biznise. And I told David, be sure and tell Roman to sponsor enough people when he gets started. A já jsem tenkrát posílal vzkaz po Davidovi, aby Roman se ujistil, že zasponzoruje dostatečné množství lidí, když začínal.
Because when I talk about that we sponsored 5 direct distributors, Protože když mluvím o tom, že máš zasponzorovat 5 přímých distributorů, what I do not talk about are all of the other people we sponsored who were not direct yet. tak nemluvím o těch lidech, který byste taky zasponzorovali, ale ještě direkti nejsou. And we had personally sponsored, in addition to these people, we had only sponsored 7 more people. A my jsme tenkrát, kromě těch 5, kteří byli přímí distributoři, zasponzorovali dalších 7 lidí. And Dexter told us, he said, Rick, to be a diamond in the business, you've got to sponsor personally 20 to 24 people. A Dexter mi tenkrát říkal, pokud chceš být diamantem v našem biznise, tak musíš osobně zasponzorovat 20 až 24 lidí. So the people that I had personally sponsored that were not direct yet, takže ty lidi, který jsem osobně zasponzoroval a ještě nebyli direkti, were creating PV, tak dělali body, they were using products, používali výrobky, they were coming to meetings, jezdili na meetingy, but they had not developed mentally to become a direct. Ale ještě se mentálně nerozvinuli natolik, aby z nich mohli být direkti. And what I tried to do was I tried to make these people here directs. A co jsem já se snažil tenkrát dělat, je, že z těch lidí, kteří na to nebyli ještě připravení, jsem se snažil udělat direkty. And they were not ready. A oni prostě nebyli připravení. Now, many times when we in the business today talk about sponsoring 3, hodněkrát, když my v našem biznise se bavíme o tom, že máš zasponzorovat 3, or building to emerald, anebo máš dělat smaragda, most people see this. Tak hodně lidí vidí tohle. They mentally picture sponsoring 3 people personally. Oni si osobně představí, mentálně si představí zasponzorovat osobně 3 lidi. And then those 3 people sponsoring depth. A každý 3 lidi mají sponzorovat do hloubky. What I would like to do this afternoon is to create a picture of what emerald is for you. Co já bych tady chtěl dneska udělat, je vytvořit vám obrázek, jak to vypadá stát se smaragdem. Several years ago I heard a phrase that helped me understand why we needed to explain this. Před několika lety jsem slyšel frázi, která mě vedla k tomu, že je potřeba tohleto lidem vysvětlovat. And the phrase was this. A ta fráze zněla takhle. We talk in words, but we understand or we think in pictures. My mluvíme ve slovech, ale chápeme a rozumíme v obrázcích. One of the best qualities of a good teacher in this business jedny z nejlepších kvalit dobrých učitelů v našem biznise is someone who can talk and people understand what they are talking about. Je někdo, kdo může mluvit a lidi pochopí, o čem je řeč. In other words, to be able to take words that they present at a meeting, být schopný vzít slova, které jsou řečeny na meetingu, and people see a picture of what they're saying. Aby si ty lidi dokázali představit a viděli obrázek, o čem je řeč. In the business, many times when we say emerald, v biznise hodněkrát, když řekneme smaragd, people see a picture of only 3 people that they sponsor. Tak lidi vidí obrázek pouze 3 lidi, kteří to sponzorujou. They fail to see the other people that they sponsor who are not direct yet. A nejsou schopni vidět ty ostatní lidi, kteří se je potřeba zasponzorovat, co ještě direkti nejsou. Now, there are 22 people on stage. Tady je 22 lidí na pódiu. This is emerald. Tohle je smaragd. Now, one of the programs that we work on in the business is doing Quicksilver. Jedna z věcí, kterou my děláme v našem biznise, je rychlý stříbro. Quicksilver is personally sponsoring 5 people. Rychlý stříbro je zasponzorovat osobně 5 lidí. So here is Quicksilver. Takže tohle je rychlý stříbro. Now, you sponsor the 5 people within a 90-day time period, 90 days or less. Zasponzorujete 5 lidí během 90 dnů. If you sponsor the 5 people in 90 days or less, pokud zasponzorujete 5 lidí během 90 dnů a míň, the chances of getting a direct out of this group is good. Šance mít direkta z této skupiny je dost veliká. Because if you take 6 months or a year to sponsor these 5 people,
Pokud vám bude trvat 6 měsíců nebo rok, než zasponzorujete 5 lidí, you probably will not get a direct. tak z toho pravděpodobně nebude direkt. And the reason you won't is because people don't see you moving fast enough. A ten důvod, proč nebudete direkt, je, protože lidi vás nevidí, že by vám to nějak rychle šlo. We have a saying that we've used for over 24 years in the business. Máme rčení, který používáme už přes 24 let v našem biznise. It is called the speed of the leader is the speed of the group. A to rčení je, rychlost lídra je stejná jako rychlost skupiny. So what you will probably get out of this group if you do it in 90 days. Takže co byste pravděpodobně získali z této skupiny, kdybyste to udělali během 90 dnů? Is you will get one direct. Že z toho bude jeden direkt. Now, this person will not be direct at the end of 90 days. Ten člověk nebude direktem během 90 dnů. What he will probably be is at maybe 12%. Možná, že bude mít 12%. So he's not direct yet. Takže on není ještě direkt. Almost there. Je skoro direkt. And the other people in the group, A ty ostatní lidi ve skupině, you may have one apple. možná bude jedno jablíčko. You may have one at 3%. Možná tam bude jeden 3%. And you probably are going to have one or two that do nothing. A budete tam mít možná jednoho nebo dva, který nebudou dělat nic. So this is my first 90 days in the business. Takže tohle je mých prvních 90 dní v biznise. Now what you want to do now is that you want to do, in the next 90 days in the business, you want to do Quicksilver again. You want to personally sponsor at least 5 people. Co chcete dělat v dalších 90 dnů v biznise je udělat rychlý stříbro znova. To znamená znova zasponzorovat dalších 5 lidí osobně. Now out of the next group of Quicksilver personally sponsored, Z té další skupiny osobně sponzorovaných 5 lidí, what you have to mentally picture is that each person here represents at least 10 to 15 distributors in their group. co si musíte uvědomit, že každý z těch lidí, který tady vidíte v řadě, reprezentuje, že každý z těch rychlých stříber, který tady vidíte, reprezentuje dalších 15 lidí. Now, my person who was at 12% now moves up to 18%. Ten člověk, který měl 12%, teďka posunuje dál a má 18%. Because that was out of my first Quicksilver. Protože tohle bylo před 90 dny z mého prvního rychlého stříbra. Now, in my second Quicksilver, I've got a person at 12%. Z mého druhého rychlého stříbra mám další jablíčko, další 12%. I've got a couple of apples. Mám pár jablíček. A couple people that quit. A pár lidí, kteří toho nechali. Now, in the next 90 days, I'm going to do Quicksilver again. V těch příštích 90 dnech udělám rychlý stříbro znova. So I personally sponsor 5 more. Takže osobně zasponzoruju 5 dalších. Out of this 5, z těch 5, I go back and look, and now se podívám zpátky na začátek I've got a direct. A mám tady direkta. Out of my first Quicksilver. Z mýho prvního rychlého stříbra, který jsem udělal, mám jednoho direkta. My second Quicksilver group, I've got a person now at 18%. Z mý druhé skupiny rychlého stříbra mám teďka 18%. And then out of my third Quicksilver group, I've got someone at 12%. A z mý třetí skupiny rychlého stříbra mám jednoho 12%. So by the time that I've done Quicksilver 3 times, takže během doby, kdy jsem udělal rychlý stříbro 3krát, I've probably got a silver producer. Mám pravděpodobně silvera. Another one that's close to it. Mám jednoho, který se tomu blíží. And a 12% leg. A mám 12% větev. Now here's the question. Tady je otázka. Am I going to make emeralds? Udělám smaragda? We don't know yet. Ještě nevíme. Because here's what happens. Protože tady je to se normálně děje. And I can say this about Roman because Roman's a friend of mine. A já tohle můžu říct tady o Romanovi, protože je to můj kamarád. But what would happen if Roman would stop listening and pull himself out of the system? Ale co by se stalo, kdyby tady Roman najednou přestal poslouchat a oddělil by se od systému? Then someone at 12% may be totally out of the business. Tak pak někdo, kdo má 12%, najednou úplně vypadne z biznisu.
Maybe my other person at 18% Možná někdo další, kdo je 18%, developed a hearing problem. najednou začne mít problémy se sluchem. They decided that they were smarter than me. Rozhodne se, že je chytřejší než já. And they know more than what Rick Setzer and Don King knows. A rozhodne se, že toho ví víc, než co ví Rick Setzer a Don King. And they make statements like, well, the business over here is different than it is in America. A budou dělat takový rozhodnutí jako ten biznis tady v Čechách je jiný než u vás v Americe. And it is some different. Samozřejmě, že tam je rozdíl. And we know what the difference is. A my ale víme, jaký rozdíl to je. And we adjust the system to that difference. A my jsme schopni ten náš systém přizpůsobit tomu rozdílu. Because you have to remember, the Czech Republic was the 60th country we opened. Že my si musíte uvědomit, že Česká republika byla 60. země, kde jsme otevírali náš biznis. We have diamonds in all other countries around the world. A máme diamanty ve všech dalších zemích okolo celého světa. So we know the system has to be adjusted to the countries. Takže my víme, že ten systém se musí přizpůsobit jednotlivým zemím. But do you think after 60 countries that we've opened up and put the system in that we may know what we're doing now? Ale myslíte si, že potom, co jsme otevřeli biznis ve více jak 60 zemích, že už víme, co je potřeba dělat? That was a question. To byla otázka. Do you know that in our business today, Víte, že v našem biznise dneska we have 120 diamonds, máme 120 diamantů, 500 emeralds, 500 smaragdů and 6,000 direct distributors. a 6 000 přímých distributorů. And the reason we have that is because of the system. A důvod, proč máme tohleto, je díky systému. So just because a person gets to a certain pin level in the group, Takže protože člověk se dostane na určitou úroveň, na určitý odznak ve skupině, doesn't mean that they will always listen. to neznamená, že budou vždycky poslouchat. But one thing to guarantee that they will listen better, Ale jedna věc, která bude garantovat, že budou ty lidi víc poslouchat. and make sure that Roman stays in the business, A ujistím se, že Roman zůstane v biznise and to make sure that my 18% goes to 21%, a postarám se o to, aby ten 18% mohl mít 21%, is I am not going to try to make emerald with 3 legs. to je, dokážu to tím, že se nebudu snažit udělat smaragda ze 3 větví. But you say, Rick, you've got 15 legs up here, you don't have 3. Někdo řekne, ale Riku, máš 15 větví, nemáš jenom 3. No, I only have 3 legs up here. Ne, máme zatím jenom 3 větve. And emerald is not 3. A smaragd to nejsou 3. Emerald is 4. Smaragd to jsou 4. How many of you have a vehicle, a car? Kdo z vás má auto? How many of you in those cars have a spare tire? Kdo z vás ví, že auto má mít rezervu? Every car comes with a spare tire, doesn't it? Každý auto má i rezervu. Why do you have a spare tire? Proč musíte mít rezervu? It's so that if Roman gets a bad attitude To je proto, že když Roman začne mít problémy s postojem and the air goes out of him a vypustíme z něj vzduch and he doesn't listen, a on neposlouchá, so what you do takže co my uděláme, is you come over and you do Quicksilver again. tak přijdete a uděláte rychlý stříbro znova. And out of this last Quicksilver, A z toho posledního rychlého stříbra I now am going to come over and I'm going to get me another direct. tak z toho budu mít dalšího direkta. And the direct I get A ten direkt, který ho získám, is going to be my insurance to bude moje pojistka and my spare tire a moje rezerva. in case any of these directs Kdyby náhodou některý z těch direktů don't go direct. nebyl direktem. Now, what you got is that you've got 4 directs, Takže máte 4 direkty, you've got enough extra side volume máte dostatek bodů stranou, to qualify as a direct yourself. abyste se sami kvalifikovali na direkta. Out of the remaining group that you have up here, you have 18 people left.
Takže vám ještě tady zbývá dalších 18 lidí, kromě těch 4. Out of the 18, 5 of those people will not be in the business next year. A z těch dalších 18 lidí 5 z nich nebude v biznise příští rok. Okay, so I'm going to get 5 people out of the business. Takže já teďka vytáhnu 5 lidí z biznesu. Now, there's 5 more not doing anything. Pak je tady dalších 5, kteří nic nedělají. They come to all the functions. Oni jezdí na všechny semináře. If they're in town. Pokud jsou ve městě. Or if it's convenient. Nebo pokud to je nějak blízko. Or if there's not a TV program on they want to watch. Nebo pokud nedávají nic zajímavého v televizi. But when you see them, boy, they're excited. Ale jakmile vidíte, tak jsou zapálení. Roman, I'm going to do this thing. Říká Roman, já budu dělat tenhle biznis. I'm going to do it. Já to určitě budu dělat. And they're not at the next open. A na příštím openu už nejsou. And what the problem is, if you only have those people in your group, you listen to them. A problém je, že pokud máte jenom takový lidi ve skupině, tak potom je posloucháte. And you show up at the open. A vy přijdete na open. And you say, Roman, I've got 5 people coming to the meeting. Řeknete, Romane, mám 5 lidí, kteří přijdou na meeting. And I know they're going to be there because they told me they were. A vím, že určitě přijdou, protože mi řekli, že přijdou. Because they're distributors. Protože oni jsou distributoři. And you stand outside of the room at the open meeting waiting for your distributors to show up. Takže čekáte před místností a čekáte, až přijdou vaši distributoři. And they don't show up. A oni nepřijdou. All right, let me give you another one-line phrase that's important. Takže já vám dám další frázi, která je důležitá. Distributors that don't attend functions are still prospects. Distributoři, kteří nejezdí na seminář, jsou dál jenom prospekti. Distributors that don't attend functions are still prospects. Distributoři, kteří nejezdí na semináři, jsou jenom prospekti. And you will be extremely frustrated. Vy budete strašně zklamaní. If you are depending on that group to build a business with. Když budete záviset na této skupině lidí. But now here's what I've got left. A tady vidíte, co mi ještě zbylo. I've got 10 more people doing something. Já mám kromě těch 4 ještě 10 dalších lidí, kteří něco dělají. So I've got 10 people that are active. They're coming to meetings. Takže mám 10 lidí, kteří jsou aktivní a chodí na meetingy. They're using products. Používají výrobky. But they're not using all of the products. Ale třeba neužívají úplně všechny. Let me tell you what I think about not using all the products. Já vám něco řeknu, co si myslím o tom, když někdo nepoužívá 100% všechny výrobky. Can you imagine me telling Sue Lynn when we got married? Dokážete si představit, když já říkám svý ženě, když se vezmeme. Sue Lynn, I love you. Sue Lynn, já tě miluju. You're the most important woman in the world to me. Ty jsi ta nejúžasnější ženská na světě pro mě. I would do anything for you. Já bych pro tebe udělal cokoliv. I would climb high mountains. Já bych kvůli tebe vylez na nejvyšší horu. I would leap tall buildings. Já bych skákal z výškových budov. I am your man. Já jsem tvůj chlap. And you're my woman. A ty jsi moje žena. And there's nothing in the world I wouldn't do for you. A není nic na světě, co bych pro tebe neudělal. Except kromě there were a few girls that I used to date. Tam bylo pár děvčat, se kterými jsem se scházel. And would you mind if I just went out with one of them just once a week? A vadilo by ti, kdybych třeba jenom s jednou z nich šel někam na večeři, třeba jenom jednou týdně? But you're my wife. Ale ty jsi moje žena. And I'm committed to you. A já jsem k tomu ti zavázán. But I just want to date once a week with one of these girls I used to date. Ale já budu mít prostě jenom jednou týdně rande s jednou z těch svých starých holek. How many of you women in here would let your husband do that? Kdo z vás z žen, manželek, by tohleto nechali udělat vašeho muže nebo kluka? Date one of his old girlfriends at least once a week while you were married. Aby se třeba během vašeho manželství jednou týdně scházel s nějakou bývalkou. Not using all of your products. Nepoužívat všechny výrobky is the same thing as cheating on your wife. Je stejný jako podvádět svoji ženu. Or cheating on your husband. A nebo podvádět svého muže. So my other 10 people are doing okay. Takže mých dalších 10 lidí, těm se daří docela dobře. And they are reading some books. Oni čtou nějaké knížky. They're going to all the functions almost. Jezdí na všechny semináře skoro. And they look good. A vypadají dobře. But for some reason they're just not putting it together yet. Ale z nějakého důvodu ještě nedali ten biznis dohromady.
Everybody that gets in the business isn't going to go direct in 90 days or in 6 months. Každý, kdo vstoupí do biznisu, nebude direktem během 90 dnů nebo 6 měsíců. Some people will take a year to go direct. Některým lidem to bude trvat rok. Some people will take 2 years to go direct. Některým to bude trvat 2 roky. But here's the problem. Ale tady je problém. If I had depended Pokud bych se musel spolehnout on, okay, if I depended on her to go direct in 90 days, pokud bych se musel spolehnout na ní, že ona bude direkt během 90 dnů, and counted and depended on that, a byl bych na ní by visel as one of my emerald legs, jako na jedný ze svých smaragdových větví, then I would not be an emerald. tak by ze mě nikdy nebyl smaragd. You don't count on anyone until they do it. Nemůžete se spolehnout na nikoho do té doby, dokud to ten člověk prostě neudělá. So just like you have spare tires in your car, Takže stejně jako kdybyste měli náhradní rezervu ve svém autě, I've got me at least one spare Quicksilver group. tak mám ještě jednu náhradní skupinu rychlého stříbra. So now I want all the people to come together again. Takže teďka všichni pojďte dohromady znova. I want you to look at this really close. A chci, abyste se na tohle podívali velmi podrobně. Now, if I added 2 more people to the stage, Pokud teďka na pódium přidám další 2 lidi navíc, in 3 to 4 years, you would have a diamond business out of this group. tak za 2 nebo za 3 roky z této skupiny by byl diamant. I would have at least 6 directs. Měl bych aspoň 6 direktů. When you put 24 in now. Pokud zasponzorujete 24 osobně. But do you put 24 people in the business in the next 6 weeks? Ale budete schopni zasponzorovat 24 lidí osobně v příštích 6 týdnech? The answer is no. Ta odpověď je ne. You do Quicksilver, Uděláte rychlý stříbro, 90 days or less. 90 dnů nebo míň. Quicksilver, 90 days or less. Rychlý stříbro 90 dnů nebo míň. Again Znova and again. a znova. So the 24 people would come in the business in somewhere between 12 to 15 months. Takže vy zasponzorujete těch 24 lidí během 9 až 15 měsíců. So what you're looking at is you're looking at frontline personally sponsored distributors here. Takže vy teďka, diváci, co vidíte, jsou osobně sponzorovaní distributoři. To be an emerald, this is emerald. Abyste byli smaragdi, tohle je smaragd. Give these guys a big hand. Zatleskejte těm lidem. Let me give you one last little statement about the building to emerald. Takže vám ještě dám takovou jednu věc, co se týče budování smaragda. And building security for the future. A budování jistého příjmu pro budoucnost. Security comes in numbers and numbers come in depth. Jistota přichází z čísel a čísla přicházejí z hloubky. Security comes in numbers and numbers come in depth. Takže jistota přichází z čísel a čísla přicházejí z hloubky. Let me switch to another topic. Já teďka trochu změním směr. Dexter talked about investing in the business and my question was what are we going to invest in? Takže když Dexter Yeager mluvil o investicích do biznisu, tak já jsem se ptal, a do čeho teda musím investovat? And let me tell you what he said at that first seminar. A já vám řeknu, co on řekl na tom prvním semináři. The number one investment that anyone makes in this business Číslo 1 investice, kterou každý dělá v našem biznise, is in yourself. Je investovat do sebe. And so I said, what do you mean invest in yourself? A já jsem se ptal, co tím myslíš investovat do sebe? And he said, well, one of the first things you've got to do is you've got to get a positive attitude. A první věc, kterou musíte udělat, je získat pozitivní postoj. And I said, Dexter, I've gone to college, I've got a degree, I'm already positive. Já jsem říkal, Dextre, já jsem vyštudoval vysokou školu, já jsem promoval, já už mám dobrý postoj. And Dexter said, oh no, just because you have a college degree doesn't make you positive.
A on říkal, jenom díky tomu, že máš vysokou školu, neznamená, že jsi pozitivní. It doesn't give you business mentality. Ani ti to nedá mentalitu businessmana. I said, but Dexter, I took courses in college in business, so I know how to be in business. A já jsem říkal, Dextre, ale já jsem bral kurzy na své škole o biznisu. Já vím, co to je biznis. And Dexter said, Rick, have you ever owned a business? A on se ptal, Riku, už jsi někdy měl svůj vlastní biznis? And I said, no, but I've studied the business. On říká, neměl, ale studoval jsem biznisy. He said, in other words, the answer to the question is no. A on říkal, takže když to takhle shrneme, tak tvoje odpověď na moje otázky je, že ne. And he was right. A měl pravdu. All of the theory that you study about being in business is different than when you own the business. Celá ta teorie, kterou se učíte o biznisech, ta je úplně jiná, než když do biznisu vstoupíte. Until you take your money and put in the business, teprve až vy vezmete svoje vlastní peníze a dáte je do svého vlastního biznisu, you do not understand about investing in the business. Do té doby nerozumíte vůbec nic o investování do svého vlastního biznisu. The investing in the business for most of you, takže investice do biznisu pro většinu z vás, will fall in the categories that I'm going to list. Patří do těch kategorií, o kterých budu mluvit. Number one, invest in yourself and your attitude. Za prvé, investujte do sebe, do svého postoje. The number one thing you do for a good attitude is to read books. A věc číslo 1 pro změnu vašeho postoje, abyste měli pozitivní postoj, je číst. Read positive thinking books. Čtěte knížky pozitivního myšlení. I'm not talking about magazines. Nemluvím o magazínech, newspapers, novinách, and things that don't help you have a better attitude. Knížky, které vám nepomůžou k tomu, abyste měli lepší postoj. If you have not started reading books like The Magic of Thinking Big, pokud jste ještě nezačali číst knížky jako Myslete velkoryse, and the other books that are translated into your language, a další knížky, které jsou překládány do vašeho jazyka, your attitude will never change. Tak váš postoj a vaše myšlení se nikdy nezmění. And Dexter told me early in the business, he said, Rick, you love to listen to tapes. A Dexter mi říkal na začátku, když jsem to byl do biznisu, Riku, ty rád posloucháš kazety, že jo? But I can tell that you're not reading, are you? Ale můžu říct, že nečteš. And I smiled. A já jsem se usmíval. And I said, how did you know that? A já jsem se ho zeptal, jak to můžeš poznat? Because he said, because your attitude smells. On říkal, protože tvůj postoj smrdí. Because you can have something called stinking thinking. Protože vy můžete mít něco, co se říká smradlavý myšlení. Have you ever been around someone that every time they said something, there was a negative odor? A co jsme tímto získali, je přenášení informací takovou rychlostí a způsobem, jak to jsme neměli nikdy dřív. So my organization became fanatical. Takže moje organizace se stala fanatikama about cassette tapes. Co se týče kazet. We used them everywhere in the group. Používali jsme je úplně všude ve skupině. And we became Dexter Yeager's biggest group in 15 months. A za 15 měsíců jsme se stali největší organizací Dextera Yeagera. And 24 years later, a o 24 let později, we are still Dexter Yeager's biggest group. Jsme pořád největší skupina Dextera Yeagera. And our organization today uses more cassette tapes than anybody else in his organization. A naše organizace používá víc kazet než kterákoliv jiná organizace. Invest in your attitude, number one. Investujte do svého postoje, to je číslo 1. No one in my group carried tools, so I had to carry all of the tools for the whole organization. Nikdo z mojí skupiny neměl extra pomůcky, takže já jsem měl pomůcky pro celou naši skupinu. And the interesting thing was that the first directs we broke in the business were the ones who started inventorying tools. A zajímavý bylo, že první direkty, které jsme měli my ve skupině, to byli ti, kteří si vedli inventuru na své pomůcky. They were the one that started duplicating everything I did. To byli ty, kteří začali duplikovat všechno, co jsem dělal já sám. But every person that just came over to my place and just got one or two items of tools never did build a big business. Ale každý člověk, který akorát ke mně přišel a vybral si jednu nebo dvě věci z mých pomůcek, tak ten nikdy nevybudoval žádný velký biznis. Okay, I want to tell you a few things about our story. Já vám chci říct pár věcí z našeho příběhu. Because a lot of times when you come to a meeting like this, protože hodněkrát, když přijdete na meeting jako je tohle,
Sometimes you don't really believe the diamond on stage did what you're having to do. Někdy se vám nechce věřit, že ten diamant, který stojí na pódiu, udělal přesně to, co vy máte před sebou. So you've got to remember something, that when people tell you they're not getting into business, Vy si musíte uvědomit jednu věc. Pokud vám lidi řeknou, že nemají zájem vstoupit do biznesu, they're not turning you down. tak oni neschazují vás, They're not telling you no. oni neříkají vám, že nemají zájem, What they're doing is denying and telling themselves no. tak oni vlastně říkají sami sobě ne. So you cannot worry about people that don't get into business with you. Takže vy se nemůžete zabývat a dělat si starosti s lidmi, kteří do biznesu nechtějí vstoupit. Well, we had our first meeting, Takže měli jsme náš první meeting. and my sponsor told me that if I would listen, that I could be successful. A můj sponzor mi říkal, pokud budeš poslouchat, tak můžeš mít úspěch. And I thought I really was listening to it. Tak jsem si myslel, že jsem opravdu poslouchal. So the first month in the business, we hit 18%. Takže hned první měsíc v biznise jsme měli 18%. So I decided to get smart about the business. Takže já jsem se rozhodl, že budu chytrý, co se týče biznesu. And Dexter said there was a system to work it by. A Dexter říkal, že existuje systém, podle kterého se má pracovat. But I had more education than Dexter Yeager did. Jenomže já jsem měl větší vzdělání, než měl Dexter Yeager. I had a college degree, Já jsem promoval na vysoké škole and then I had another college degree, a na jiný vysoké škole. and then I had an advanced college degree. A pak jsem měl ještě nějaký pokročilou promoci. And Dexter had only gone to high school. A Dexter měl za sebou jenom střední školu. So surely I knew more about business than what he did. Takže jsem v každém případě věděl o biznise víc než on. Right? Je to tak? Wrong? Je to špatně? Wrong. Špatně. So the second month in the business, instead of hitting 18%, we hit 15%. Takže ten druhý měsíc v biznise, místo toho, aby jsme šli vejš, nebo si udrželi 18%, tak jsme spadli na 15%. Because we were doing it under Rick's system then. Protože jsme nastoupili pomalonku na Rickův systém. And we didn't change a lot of things, but we just changed a few minor things. My jsme neměnili moc věcí, jenom pár maličkostí jsme pozměnili. And then the third month in the business, we had come from 18% A pak třetí měsíc v biznise, co jsme spadli z 18 na 15, to 15%. z 15, Down to the third month, we hit 12%. třetí měsíc na 12%. We were going on the bonus scale backwards. Takže jsme vlastně na tabulce odměn šli pospátku. And at that point is when Sue Lynn got negative about the business. A v tomto momentě Sulin začala být negativní, co se týče biznisu. Because we were working the business as hard as we did the first month. Protože my jsme dál pracovali v biznise tak tvrdě, jako na začátku. But the results weren't coming. Ale ty výsledky nepřicházely. It was because we changed some of the system. Bylo to proto, že jsme změnili pár maličkostí v systému. So sometimes in the business you have people that have hearing problems. Takže někdy budete mít v biznisu lidi, kteří mají problémy se sluchem. After Sue Lynn got negative about the business, Jakmile Sulin začala být negativní, co se týče biznisu, it was difficult because then I had to go do the business and be positive. tak to bylo pro mě těžké, protože jsem musel jít dělat ten biznis a být pozitivní. And then come home and hear Sue Lynn tell me why the business would not work. A pak jsem přišel domů a poslouchal jsem, jak mi Sulin vysvětlovala, že ten biznis nebude fungovat. So I want to tell the people out here that if you are building the business, whether you are husband or wife, Takže chci říct vám, kteří jste přišli a chcete budovat biznis, ať už se jedná o manžela nebo manželku, and the other part of your other partner is not positive about the business, a váš partner třeba není až tak pozitivní, co se týče našeho biznisu, you have got to be more determined than ever to make it happen. musíte být víc obětaví než jindy, abyste ten biznis dotáhli. Because if you build it and become successful at it, they will change. Protože pokud vy vydržíte a dosáhnete úspěchu, tak váš partner se změní. But it takes even more responsibility on your part to be successful. Ale pak to vezme ještě víc odpovědnosti na vás, abyste dosáhli úspěchu. Our business moved back to the 5th month. We were back at 18%. Takže náš biznis po 5. měsíci už byl zase na 18%. And we had put so many people in the business our 5th month A zasponzorovali jsme tolik nových lidí do našeho biznisu v našem 5. měsíci, that in our 6th month we went direct.
že 6. měsíc jsme byli direkti. And the month we went direct, we got a new cassette tape in the business. A ten měsíc, když jsme se stali direkty, tak akorát se objevila nová audiokazeta. It was a tape that Dexter Yeager did on how to get started and how to build the business. Byla to kazeta, na který Dexter Yeager mluvil, jak začít budovat ten business. We took that tape and the next month put it in our organization. My jsme vzali tuhle kazetu a ten další měsíc jsme to dali do naší organizace. And we sponsored 250 people in the business the next month. A ten následující měsíc jsme zasponzorovali 225 lidí do naší skupiny. The following month we sponsored 350 people. Ten další měsíc 350 lidí. And the following month we sponsored 400 people in the business. A ten další měsíc 400 lidí. In 90 days we put 1,000 distributors in the business. V příštích 90 dnech jsme zasponzorovali 1000 distributorů. It's because Rick Setzer started to doing the system and listening. Bylo to proto, že Rick Setzer začal používat systém a začal poslouchat. And I was living in a little teeny trailer or a small apartment type house at that time. V tou dobou jsem žil v takovým jako malinkým maringoce nebo malinkým bytě. And I was going to show these people that lived in a nice home how to make money. A ukazoval jsem těm lidem, kteří žili v krásných domech, jak můžou vydělávat peníze. My house was smaller than theirs and my car was older than theirs. Můj byt byl menší než jejich dům a moje auto bylo starší než jejich auto. So I would park my truck down the street so they couldn't see it. Takže já jsem zaparkoval své auto daleko od jejich domu, aby to neviděli. And I would carry my board and easel and all of my things to do my meeting and I would walk down the street to the house. Takže jsem nesl s sebou tabuli a další věci, které jsem potřeboval na meeting a přišel jsem k ním domů pěšky. Because I was embarrassed for them to see what I drove to the meeting that night. Protože jsem se styděl za to, čím jsem přijel na jejich meeting. And I remember telling Dexter about that. A pamatuju si, jak jsem tohleto říkal Dexterovi. And he told me something. He said, Rick, when you have a big dream, a on mi říkal jednu věc. Říkal mi, Ricku, pokud máš velký sen, it doesn't matter what you're driving. Tak nezáleží na tom, co řídíš. It is what is driving you that counts. To, co řídí tebe, to se počítá. Because in the teacher's lounge, that when I went to at break at school, protože když jsem byl ve skupině svých kolegů na škole a když jsme šli na oběd, I had talked to a couple of the teachers about getting in the business. Tak já jsem předtím mluvil s některýma z těch učitelů, jestli by nechtěli vstoupit k nám do biznesu. And they not only didn't get in, they laughed at me. A oni nejenom, že nechtěli vstoupit, ale i se mi vysmáli. And every morning when I would come into the teacher's lounge and I would be sleepy from staying out late the night before, a každý ráno, když jsem přicházel na meetingy, já jsem předtím málo spal, they would look over and say, "Oh, Rick, you've been doing that Amway business again." Tak oni se na mě koukali a říkali, "Hey, Ricku, ty jsi zase dělal ten Amway business, jo?" And they would laugh. A smáli se mi. And I would sit there and hurt inside. Já jsem tam seděl a strašně mě to bolelo uvnitř. Because I wasn't making any money at that time. Protože tou dobou jsem nevydělával žádný peníze. And I wondered myself, would this thing really work? A sám jsem se bál, bude vůbec tenhle biznis pro mě fungovat? In fact, I found out that if I even had another job, já jsem zjistil, i kdybych měl třeba i jiný zaměstnání, because I was employed by the government, protože jsem byl státní zaměstnanec, that I could be fired from teaching because I was doing something else. Kdybych měl ke svému učení ještě vedlejšák, tak by mě mohli taky z učitelství vyhodit. And one of my supervisors came to me one day and threatened to fire me because I was in the Amway business. A jeden z mých manažerů za mnou přišel a snažil se mě vysvětlovat, že mě vyhodí, protože dělám ten Amway business. And when he came and talked to me about the business, he asked me, "Are you doing the Amway business?" A když za mnou přišel si povídat, tak říkal, "Ty děláš ten Amway business?" What do you say? Co na to odpovíte? I had a box of SA8 in my hand when he came. Když přišel, tak jsem zrovna držel v ruce krabici prášku na praní SA8. And I was putting it in my truck out in the parking lot. A dával jsem si to na parkovišti do svého auta. So I looked at it and I said, "Oh, are you talking about this?" Tak já jsem takhle držel ten prášek na praní a říkám, jo, ty mluvíš o tomhle? And he said, "Yes." A on říkal, jo. I said, "Oh, that's just something Sue Lynn is doing while she's not teaching."
Já jsem říkal, jo, to je jenom manželka dělá takhle, když zrovna neučí. Is there any problem with her making some money while she's not teaching school? Máte s tím nějaký problém, pokud si manželka vydělá nějaký peníze, když zrovna neučí? Because if there is, I want all of the other men that teach at school for their wives not to make any money doing anything else. Protože pokud by s tím byl problém, tak já bych byl rád, aby i ostatní kolegové, kteří tady se mnou učí, aby jejich manželky taky nevydělávaly žádný extra peníze. If my wife can't make any money, then I want everybody to be in the same position I'm in. Pokud moje žena nesmí vydělávat žádný extra peníze, tak já bych chtěl, aby každý byl ve stejné situaci jako já. And then he said, "Oh no, that's fine." On říkal, ne, to je v pořádku. Because see, his wife had another job too. Protože jeho žena taky měla ještě nějaký vedlejší zaměstnání. And that's where I learned about setting your posture. A tam jsem se naučil něco o tom, jak si udržet svůj postoj. Because if you believe in something enough, you've got to learn to think on your feet fast. Protože pokud něčemu opravdu věříte, tak se musíte naučit stát pevně na svých nohách a naučit se to rychle. And I found out something, gang. A něco jsem zjistil. Those are not your friends that laugh at you. Ty, kdo se vám smějí, to nejsou vaši kamarádi. Your friends get in this business with you. Vaši kamarádi vstoupí do tohle biznisu s vámi. Your friends don't put you down. Vaši kamarádi vás nikdy nesklamou. So the business grew. We broke our 4th direct and then we broke our 5th direct. Takže biznis nám rostl a my jsme měli našeho 4. přímého distributora a potom 5. And in the process of all of this success happening and all of the growth in the business, my sponsor, a v tomto procesu, kdy jsme budovali biznis, tak můj sponzor developed a problem that he could not overcome. Si rozvinul sám problém, který nebyl schopný překonat. My sponsor had a wife that was very negative and could not get over being negative about the business. Můj sponzor měl manželku, která byla velice negativní a nebyla schopná se přenést přes tu negativitu. And she was so excited and turned on about her husband being a principal at a high school. A ona byla tak úžasně zapálená, co se týče myšlenky toho, že její manžel mohl být principál na škole. And she had what I call in the States a status problem. A ona měla to, čemu my říkáme v USA, problém zvaný status. And she was more excited about him having that position than him possibly being an emerald in the business. A ona byla daleko víc zapálená, že její manžel mohl mít určitou vyšší pozici ve svém zaměstnání, než aby dosáhl smaragda v MV. And what happened was she got negative about Dexter. A ona začala být negativní směrem na Dextra. And she started feeding negative information and negative to him about Dexter. A začala svého muže krmit negativníma informacemi o Dextrovi. And I noticed his attitude started changing. A já jsem zjistil, že potom se začal měnit jeho postoj. And we found out something about upline and counseling in the business that's very critical. A zjistili jsme tou dobou, že práci counseling od upline, že to je strašně vážná věc. If you want to grow in this business, you've got to be plugged into your upline and you've got to be listening to them. Pokud vy chcete růst ve svém biznise, musíte být napojeni na svého uplinea a musíte je poslouchat. And if you grow, you will be plugged into your upline. A jak budete růst, tak budete zapojeni do svého uplinea. Whenever you listen to people at your same level, kdykoliv budete poslouchat lidi, kteří jsou na stejné úrovni jako vy, then you will stop growing. Tak přestanete růst. In other words, you're listening to someone in another line of sponsorship, maybe at your level. Jako kdybyste poslouchali někoho, kdo je třeba v jiný sponzorský linii na vaší úrovni. Or you may be getting your counseling from your spouse. A nebo možná si berete counseling od své družky. So if you're getting your counseling from that group of people, you stop the growth in your business. Takže pokud vy budete brát counseling od takovéhle skupiny lidí, tak váš biznis přestane růst. Now, if you want your business to go backwards, pokud chcete, aby váš biznis nabral zpátečku, what you do is you start listening to your group. Tak musíte udělat akorát jednu věc. Poslouchejte svoji skupinu. I always get amused at people that come to me and they say, Rick, we have this problem. My group said we should do this. Říkají, je to úžasný, když za mnou přijdou některý lidi a říkají, Riku, my máme takovýhle problém. Víš, moje lidi říkají, že... Or my group thinks we should do this. A nebo moje skupina si myslí, že bychom to měli udělat takhle. Now in the business we call that the tail wagging the dog, rather than the dog wagging the tail. Takže vocas vrtí psem, místo aby pes vrtěl vocasem.
Now, that doesn't mean that we do not hear what the group says. To neznamená, že nikdy neposloucháme, co ta skupina říká. But when it comes to making the decision about what to do, we never do what the downline says, we do what upline says. Ale když přijde na to, aby se udělalo pořádné rozhodnutí, tak nikdy neděláme rozhodnutí na základě toho, co říká skupina, ale uděláme rozhodnutí na základě toho, co říká upline. I remember standing in my motor coach one night talking to a person who had just seen the plan. Já si pamatuju, jak jsem jednou seděl ve svém obytném autobuse a poslouchal jsem člověka, který právě viděl plán. And he was telling me about how I could improve my meeting and make it a more interesting meeting. A on mě vysvětloval, jak můžu vylepšit svůj meeting, aby byl mnohem zajímavější. And he was criticizing some of the things that I did in the meeting. A kritizoval některé věci, které jsem já udělal na meetingu. And so I listened to this person just because I was being courteous to the person who had invited him in. Takže já jsem toho člověka vyslechl, jenom proto, aby byl slušný vůči tomu, kdo ho pozval. And we did this for about 10 minutes. Takže tohle trvalo asi 10 minut. And then I had all I could take. A pak už to bylo všechno, co jsem mohl pojmout. And I stopped him just for a minute and I said, Jim, wait just a minute, let me ask you a question. A pak jsem ho zastavil a říkal mu, Jimmy, počkej chvilku, já se tě jenom zeptám na jednu otázku. I said, Jim, how much money did you make last year? Říkám, Jimmy, kolik peněz jsi vydělal minulý rok? And he told me how much money he made. A on mi řekl, kolik vydělal. I said, Jim, I make more money than that in 3 days. Jsem mu říkal, Jimmy, já vydělám víc peněz než ty za celý rok, za 3 dny. I said, I don't want to know what you know. You should want to know what I know. Já nechci vědět to, co ty víš. Já chci, abys ty věděl, co já vím. And I told him he could leave the motorhome. A říkal jsem mu, že klidně může odejít. Now, please let me tell you, everybody in this room, don't take leadership from people who know less about the business than you know. A pro všechny vás, kteří tady sedíte, neberte si žádný ponaučení nebo leadership od lidí, kteří vědí o biznise míň než vy. Most of you in this room do not have a friend that makes as much money as Roman and Kimberly. Většina z vás, co tady sedíte, nemáte kamaráda, který by vydělával tolik peněz jako Roman a Kimberly. So you cannot listen to them and give you advice about the business. Takže vy nemůžete poslouchat je a nechat si od nich radit, jak dělat biznis. Roman has asked me every question there is about the Amway business. Roman se mě ptal na úplně všechny otázky, které se dají o Amway vůbec vyslovit. He has even asked me questions I've never heard about the Amway business. On se mě dokonce ptal na otázky, které jsem já v životě neslyšel o Amway. But I have never seen such hunger to know how to build a business. Ale jsem v životě neviděl takový hlad po informacích o tom, jak se dá tenhle biznis budovat. And Roman Chizek makes as much money as most of the most successful people in this country makes. A Roman Čížek vydělává tolik peněz jako většina úspěšných lidí v této zemi. If you're in this line of sponsorship, you need to listen to these people, not to someone else. Pokud jste v této sponzorské linii, tak musíte poslouchat takovýhle lidi a ne nikoho jiného. So like I said this afternoon, in a period of 7 months I drove over 100,000 kilometers on my car. Takže jak jsem říkal, v průběhu 7 měsíců jsem nařídil přes 100 000 kilometrů. And in the same time I was still teaching school. A tou samou dobou jsem pořád chodil do školy učit. So I would leave school in the afternoon at 4 and 5 o'clock and go to my meeting 3 hours away. Takže já jsem skončil ve škole ve 4 nebo v 5 a řídil jsem na svůj meeting, který jsem dělal 2-3 hodiny daleko. And do the meeting that night and then drive back 3 to 4 hours. Ten večer jsem dělal meeting a pak jsem řídil zpátky. And I would come back in and 2 to 3 o'clock in the morning. Vracel jsem se domů ve 2, ve 3 v noci. And then the next morning get up, do the same thing, go through my day of work. Příští ráno jsem dělal to samý. Šel jsem do práce. And drive and do the same thing again the next night. A pak jsem řídil někam a dělal jsem to samý každou noc. And during that time, our second child, our little Jennifer, was born. A tou dobou se narodilo naše druhé dítě, malá Jennifer. And we were taking a lot of criticism from family members about being in the business and me never seeing my children. A tou dobou nás strašně kritizovala celá naše rodina, že jsme v biznise a vůbec se nestaráme o svoje děti. And many nights I used to come in and I used to pick David up out of the bed when he'd gone to sleep with Sulin. A hodněkrát jsem přicházel někde z meetingu a bral jsem Davida do rukou, když už spal. And I would pick the little fellow up and I would take him and put him in his bed and he would be asleep. Tak jsem ho vzal
ze své postele a dal jsem ho do jeho postele a on během té cesty spal. And then I would take Jennifer, who was just a few months old, and I would pick her up, and I would take her up to the den, and I would sit and rock her in a rocking chair. A pak jsem vzal Jennifer ze postele a donesl jsem ji do kolíbky a pak jsem u ní seděl a kolíbal jsem ji zatímco ona spala. And many nights I would sit there and I'd have tears in my eyes. A hodněkrát jsem tam seděl a tekly mi slzy po tváři. Because it had been as many as 3 and 4 days that I had not seen my children awake. Protože už to bylo třeba 3 nebo 4 dny, kdy jsem neviděl svoje děti vzhůru. And I asked myself a question. A ptal jsem se sebe na jednu otázku. Am I really doing the right thing to build this business? Dělám opravdu tu správnou věc, když buduju tenhle biznis? And let me tell you something. Some of you out here don't know if you're doing the right thing right now. A já vám něco řeknu. Někteří z vás taky nevěděli, jestli dělají teďka tu správnou věc. But I want to tell you that right now you may have to leave your children more than you used to. Ale já vám něco řeknu. Vy zřejmě teďka opouštíte svoje děti víc, než jste byli zvyklí. And you may have to get babysitters for them. A možná pro ně budete muset sehnat někoho na hlídání. And family members may have to keep them while you go to meetings. Nebo si je nechají příslušníci vaší rodiny, zatímco vy děláte meetingy. And those family members may criticize you for being out late at night at a meeting like this and leaving your children. A vaše rodina vás bude kritizovat za to, že necháváte děti kvůli meetingům, jako jsou tyhle. And you may ask yourself a question, am I really doing what's right? A vám potom přijde otázka, dělám opravdu to, co je správný? Well, I cannot answer that question for anybody in this room. Já nemůžu odpovědět na tuhle otázku pro nikoho z vás, kdo tady sedí. But I will tell you this, I will take my son David and put him up against any 27-year-old young man in the world today. Ale řeknu vám jednu věc. Vezmu svého syna Davida a postavím ho proti kterémukoliv jinému člověku, který mu je 27 let na tomhle světě. And say that he is one of the greatest young men that you will ever find. A řeknu vám, že to je jeden z nejúžasnějších mladých lidí svého věku, kterýho kde můžete najít. It is more important the example you set for your children Je daleko důležitější ten příklad, který vydáte svým dětem, than the amount of time that you spend with them. než ten čas, který s nima strávíte. If you sit at home at night and watch television and drink beer, Pokud budete doma sedět, koukat se na televizi a pít pivo, and sit there all night and be non-productive and non-creative, a sedět tam celý večer a být neproduktivní a nic netvořit, then that's the example you set for your children. tak to je přesně ten příklad, který dáváte svým dětem. And for those of you that have children in here, they would rather see you ambitious than they would any other way. A pro ty z vás, kteří už máte děti, tak vás radši děti uvidí, jak za něčím jdete, než právě v takovéhle situaci. Well, we hit Emerald, My jsme udělali Smaragda, and then we went through the next year for the next 12 months and could not get anybody in the group over 15%. a pak jsme pokračovali dál a celý další rok jsme nemohli nikoho jiného ze skupiny dostat přes 15%. And every week for a year I met Dexter in Charlotte, North Carolina. A každý týden po celý rok jsem se scházel s Dexterem Jagerem v Charlotte v Karolíně. And every week I would say, Dexter, what am I doing wrong? A každý týden jsem se ptal, Dexter, co dělám špatně? And he would say, Rick, you're not doing anything wrong, you're just hitting the wrong people right now. A on mi říkal, Ricku, neděláš nic špatně, akorát teďka narážíš na špatný lidi. Some of you here tonight may be in a situation where the business isn't moving as fast as you want to. Možná někdo z vás je v takové situaci, kdy váš biznis nemá takový postup, jaký byste si přáli. And you may be doing everything just like you're supposed to. A možná děláte všechno přesně tak, jak to má být. But it just isn't working. Ale prostě to nefunguje. Can I tell you something? Můžu vám něco říct? It's not you. To není, It's the group of people you're showing the business to. to není váma, to je těma lidma, kterým vy ukazujete tenhle biznis. I went to a meeting in Charlotte at the end of that 12-month time period. A po 12 měsících jsem byl na meetingu v Charlotteu. And we had a speaker that night that totally changed my life. A tam byl ten speaker, který úplně změnil můj život. He was the pastor of one of the largest churches in America. Byl to pastor jednoho z největších kostelů v Americe. And he had written a lot of books. His name was Robert Schuller. Ten člověk měl přečteno hodně knih a jmenoval se Robert Schuller. And he asked a question. He said, why do you not set big goals in life? A jedna z otázek byla, proč si nedáváte obrovský cíle ve svém životě?
And he came back and he asked that question again. He said, why is it that you don't set big goals in life? A později měl dát tu samou otázku znova. Proč si v životě nedáváte velký cíle? And then he answered the question. He said, the reason we don't is because we don't believe we can do it. A pak na tu otázku odpověděl. Důvod, proč si nedáváme velký cíle, je protože si myslíme, že by se nám nepodařilo je splnit. And then he asked a question that changed my life. A pak se zeptal na otázku, která změnila můj život. He said, if you knew you could not fail, říkal, pokud byste věděli, že nemůžete prohrát, what would your goals be this year? Jaký cíl by byl váš pro tento rok? If you knew you could not fail, what would your goal be next month? Pokud byste věděli, že nemůžete prohrát, jaký by byl váš cíl na příští měsíc? And when he asked it again, if you knew you couldn't fail, what would your goals be? Kdybyste věděli, že nemůžete neuspět, jaký by byl váš cíl? The reason I had not broken any new pins was because I didn't think I could. Ten důvod, proč jsem já neměl nějaký další odznaky, protože jsem si myslel, že se mi to prostě nepovede. And I had lost belief in myself. A přestal jsem věřit sám sobě. So in my mind I said, if I could not fail next month, I would break 4 directs and go into diamond qualification. Tak jsem si řekl, pro svý vlastní vědomí, příští měsíc chci mít 4 nový direkty a začnu se kvalifikovat na diamanta. So in September I called all of my group together. Takže na září jsem si svolal celou skupinu dohromady. And I told each one of them what was going to happen the next month. A já jsem každému z nich řekl, co se stane ten příští měsíc. I had 4 groups at 15%. Měl jsem 4 skupiny na 15%. Plus we had a lot of other distributors. A měli jsme ještě spoustu dalších distributorů. And I took each one of the 4 distributors and I talked to them individually. A já jsem vzal každého z těch 4 distributorů a mluvil jsem s nimi individuálně. And I said, do you believe you can go direct next month? A ptal jsem se ho, věříš tomu, že můžeš být direkt příští měsíc? And each one of them said no. A každý z nich řekl ne. I said, I believe you can go direct next month. A já jsem říkal, ale já věřím, že můžeš být příští měsíc direkt. So you don't have to believe you can, you just believe in me and I'll believe in you. Takže ty nemusíš věřit tomu, že se ti to povede, ale musíš věřit mně, protože já věřím, že se ti to povede. And I talked to the rest of the organization and I said, we need to break 15 silver producers next month. A já jsem pak mluvil s celým zbytkem organizace a říkal jsem, příští měsíc potřebujeme mít 15 nových serverů. And I had a couple of people volunteer and say, yes, we can do it. A pár lidí se přihlásilo jako dobrovolníci a říkali, třeba my to můžeme udělat. There was only 5. A bylo jich tam jenom 5. At the end of the next month, na konci příštího měsíce we didn't break 15 silver producers, we broke 20. Jsme neměli 15 nových serverů, ale 20. And the 4 people who didn't think they could go direct went direct. A ty 4 lidi, kteří si nevěřili tomu, že by mohli být direkti, tak byli direktama. So we went from 5 directs to EDC qualification, not diamond qualification, in 30 days. Takže z nás se stali z 5 direktů, co jsme měli, se z nás během 90 dnů staly kvalifikace na ředitelského diamanta. And the only difference in the entire group was me. A celý jediný rozdíl v naší veliké organizaci byl jenom ve mně. I want to tell you again, the most important thing that you can change in this business is your attitude. Takže já vám říkám znova, nejdůležitější věc, kterou můžete změnit ve svém vlastním biznise, je váš postoj. Going direct and going pearl and going emerald is not technique. Stát se direktem, stát se perlou, stát se smaragdem, to není technika. Going diamond is only a tiny bit technique. Stát se diamantem, to je jenom kousíček techniky. Maybe to hit all of those pins, technique is maybe 15% of how to get there. Možná, že dosáhnout všech těch odznaků, tak technika je jenom 15%. 85 to 90% of any pin that you achieve in this business is attitude. 85 až 90% všech dosažených odznaků, který máte v tomto biznise, jsou díky postoji.
And what I found out that year, I want you to always remember this. A co jsem já zjistil ten rok, to chci, abyste si vy navždycky pamatovali. You cannot work hard enough to overcome a bad attitude. Nedá se pracovat dostatečně tvrdě na to, abyste překonali špatný postoj. You can do 30 meetings a week with a bad attitude and you will not be direct. Můžete udělat 30 meetingů měsíčně nebo 30 meetingů týdně se špatným postojem a nebudete direkti. You cannot work hard enough to overcome a bad attitude. Nemůžete pracovat dostatečně tvrdě, abyste překonali špatný postoj. So the main thing that we want you to remember from this weekend is to know that your attitude is what controls your success in life and in this business. Takže nejdůležitější věc, kterou chci, abyste si zapamatovali z tohohle víkendu, je to, že postoj to ovlivňuje váš úspěch v našem podnikání. Have you ever heard of the statement, the only difference between men and boys? Už jste někdy slyšeli tohletu větu, že jediný rozdíl mezi chlapcem a mužem are the toys that they have. Je v tom, jaký používají hračky. I like nice toys. Já mám rád hezké hračky. Do you know that over the years that we have had over 20 new Cadillacs? Za tu dobu jsme měli zhruba 20 nových Cadillaců. I don't know how many Mercedes and Jaguars we've had. Nevím, kolik Mercedesů a Jaguarů jsme měli. I had owned 2 Rolls Royces at the same time, a his and a hers. Jednou jsem měl 2 Rolls Royce, jednoho pro sebe, jednoho pro ženu. And I remember going up to the service station to put fuel in my Rolls Royce. Pamatuju si, když jsem jezdil k benzínce, aby mi naplnili Rolls Royce. And a guy pulled up beside of me that had seen the plan a number of years ago. A vedle mě zaparkoval borec, který viděl plán před lety. And he always tried to make negative comments about the business and negative comments about us. A on se vždycky snažil říct něco negativního o biznise nebo něco negativního o nás. And he got out and he looked at the car and he said, "How many miles per gallon does the car get?" A on vystoupil a říká, kolik žere takovýhle auto na kilometr? And I said, "I have no idea. I don't have to check it." A jsem říkal, já nevím, já to nekontroluju. Well, that made him mad. So then his next comment was, he said, "Well, I would never own a Rolls Royce." A toho naštvalo, tak říkal, já bych nikdy nechtěl Rolls Royce. I looked at him in the eye and I said, "You will never have a choice of owning a Rolls Royce." Tak já jsem se mu podíval do očí a řekl jsem, ty bys si stejně nikdy měl na vybranou, jestli bys si chtěl Rolls Royce nebo ne. Do you understand? Chápete? How many of you in here want a choice of whether to buy a Rolls, a Mercedes, a Jaguar, a Cadillac, or a Lamborghini, etc.? Kdo z vás by chtěl být v situaci, kdy si bude muset vybrat, jestli chce Rolls Royce, nebo Mercedesa, nebo Jaguara, nebo Lamborghini? You build this business and you will have that choice. That guy never will. Budujte ten biznis a vy budete muset takhle vybírat, protože ten, kdo nebuduje náš biznis, tak nebude. How many of you would love to have your own airplane? Kdo z vás by chtěl mít své vlastní letadlo? I have had 3 airplanes. Já jsem měl 3 letadla. I've done all those things. Já jsem tyhle věci dělal. Would you like to have those choices? Chtěli byste vybírat takovýhle věcí? A couple of weeks ago, I had a distributor ask me at a meeting. Před několika týdny jsem měl distributora, který mě požádal o meeting. They said, "Rick, what does the average distributor do with this business?" A ptali se mě, Riku, co dělá průměrný distributor v našem biznise? They said, "What does the average person do with the business?" On říká, co průměrný člověk udělá s tím vaším biznisem? And I looked at him straight in the eye and I said, "The average person doesn't get in." Já jsem se mu podíval takhle do očí a řekl jsem mu, průměrný člověk do našeho biznisu nevstupuje. And I don't want any person in this room tonight to think that you're average. A nechtěl bych, aby nikdo, kdo je v této místnosti dneska večer, aby si myslel, že je průměrný. You are above average. You are the top of the top because you were smart enough to see the business and get in. Jste nadprůměrný a jste nejlepší z nejlepší, protože vy jste byli dost chytrý na to, abyste ten biznis zkoukli, abyste pochopili, že je dobrý. So the decisions that you make today will totally affect your life in the future, but I'm telling you, your decisions are right. Ty rozhodnutí, které děláte teď, to budou ovlivňovat vaši budoucnost. A můžu vám říct, že vaše rozhodnutí budou správná. About a year ago, I was out doing a meeting in Greenville.
Asi před rokem jsem dělal meeting v Greenvilleu. And there was a new person that I had just personally sponsored. A tam byl nový člověk, kterýho jsem právě osobně zasponzoroval. And I had already sponsored a few people for him, but for some reason he could not sponsor people on his own. Já už jsem pro něho zasponzoroval pár lidí, ale z nějakého důvodu on nemohl sponzorovat sám pro sebe. He had 2 or 3 couples there, so I decided that I would do the follow-up on at least one of the couples. Měl tam 2 nebo 3 páry, tak jsem se rozhodl, že rovnou udělám follow-up na těch lidech. The one couple that seemed the most excited, I arranged a follow-up time 3 days later to go to their house and go through the details again. Jeden z těch párů, který vypadal nejvíc zapálený, tak s těma jsem se domluvil, že za 3 dny půjdu k ním domů a že uděláme follow-up u nich. So I pulled my Jaguar up front in the front yard. Takže jsem zaparkoval Jaguára před barákem. So we got out of the car and then we go up to the door. Tak jsme vystoupili z auta a šli jsme dovnitř. The man comes to the door and his wife isn't there. Ten pán přišel ke dveřím a jeho žena tam nebyla. So we go in and sit down at a dining room table and I go through the details of the business again. Tak jsme si sedli ke kuchyňskému stolu a probírali jsme detaily. And as we finished up, I noticed that he was very apprehensive and he was not as excited as he was 2-3 days before. A jak jsme skončili, tak jsem zjistil, že už není tak zapálený, jako byl před 3 dněma. And he looked at me strangely. A on se na mě pořád tak divně díval. And so he said, Mr. Setzer, I went by your house today. A mi říká, pane Setzer, já jsem jel okolo vašeho baráku dneska. And he said, you live on the side of town where all the rich people live. Říkáme, vy žijete na jižní straně města, kde žijou jenom ty nejbohatší lidi. And he said, I saw all of your cars out front, and he said, then I saw the Jaguar, which was my dream car that you drove over here tonight. A já jsem viděl všechny ty vaše auta, které máte, a teďka jsem viděl, že jste přijel Jaguárem, což je moje auto snů. And he said, tonight you came into my house here. I don't even own this house. I pay rent for this house. A dneska jste přijel ke mně do tohohle domu a já vůbec nejsem majitelem tohohle domu, já jsem tady jenom na nájem. But he asked me a strange question. Ale on mi položil zvláštní otázku. And his question was this. A jeho otázka zněla takhle. He said, why are you willing to help me? Proč byste ochoten pomáhat mně? And I said, well, that's the way the plan works. A já jsem říkal, no to je způsob, jak náš plán funguje. The real question he was asking was this. Ta opravdová otázka, na kterou se ptal, zněla takhle. The real question was, hey, Mr. Rich Guy. Ta otázka zněla, halo, pane boháči. Why is it that you're over here trying to take things from me to get me in that business? Proč jste tady? Proč se snažíte mě dostat do tohohle biznesu? And his vision was that his $100 that he was putting in the business was going to make me successful. A on to viděl tak, že těch $100, který on bude muset investovat na to, aby si koupil soupravu, ta pomůže k tomu, abych já měl větší úspěch. And do you know, I really didn't have a good answer for that question. A víte, že já jsem opravdu neměl správnou odpověď na tuto otázku. But when I walked out of the meeting that night, I don't think I had ever had anyone ask me the question that way. A já když jsem odcházel tam odsaď, tak jsem si vlastně uvědomil, že se mě nikdy nikdo na takovou otázku neptal tímhle způsobem. Of why I chose him. Proč jsem si vybral jeho? And 3 days later, it finally dawned on me. I finally realized why I was at his house. A o 3 dny později mi to konečně došlo. Uvědomil jsem si, proč jsem byl u něj doma. It's a reason, it's the same reason that you are sitting in this room tonight. Je to úplně stejný důvod, proč vy sedíte v této místnosti dneska večer. It's the same reason that we became diamonds in the business. Je to úplně stejný důvod, proč my jsme diamanti v tomhle biznise. It's the same reason Don King is a diamond and he decided to get in the business. Je to úplně stejný důvod, proč Don King je diamant a rozhodl se vstoupit do biznisu. The reason that I was there was not because he was a great prospect. Ten důvod, proč jsem já byl u něj, nebylo to, že on je úžasný prospekt. Do you know the reason we were there? Víte, znáte ten důvod, proč jsme tam byli? He was the next name on the list. Bylo to proto, že ten člověk byl prostě další jméno na něčím seznamu. Do you know the reason that you got in this business? Znáte ten důvod, proč vy jste vstoupili do tohoto biznisu? And I got in this business? A já vstoupil do tohoto biznisu? We were the next name on the list. Protože jsme byli další jméno na tom seznamu. And no one chose us, we chose to do it. A nikdo nevybral nás, ale my jsme si vybrali, že ten biznis budeme dělat. And when Dexter Yeager came and looked in the group, a když Dexter Yeager přišel a podíval se na tu skupinu, he didn't say, I decide you're going to be a diamond and I decide you're going to be a diamond. He said, who's going to be a diamond? Tak on neříkal, já jsem rozhodl, že ty budeš diamant a ty budeš diamant, ale on říkal, kdo chce být diamant?
And he did not choose us, we chose us to be diamonds in this business. Ale on nevybral nás, ale my jsme vybrali sami sebe, že my budeme diamanti v tomhle biznise. And you will be a direct, a vy budete direktní, you'll be a pearl, budete perly, you'll be an emerald, budete smaragdi, and you will be a diamond when you decide you're going to be a diamond. A budete diamanti, až vy se rozhodnete, že budete diamanti. Not when we decide. Ne, když my rozhodneme. Hey, we love you, God bless you, thank you. We've enjoyed being here. Thank Máme you. vás rádi, Bůh vám žehnej. Byli jsme s váma rádi. Naschledanou.